Tato píseň je pro všechny ženy, které žijou s alkáčema, takže pro všechny ženy. Jedem! Smutný, tak hezký klip a smazali nám ho z YouTube. Jen kvůli tomu, že Zeman nakládá Bohdálku za křovím, bývá.
Potles pro YouTube. A tam není vidět nic, že? Ani ta instrukce byla zelená Halkunda.